Už je dlouho. Kolik je tam ten Je to na Slamit Česko. Jasně, ano, Bára je jediná, která ještě kromě toho žraní stihne kecat, že jo? S okolím. No je to možná taktika, no. Zadarmo. Ale Tak Kamil Hamerský má za čtvrt hodiny v sobě 90 knedlíků. V tuto chvíli. To má jenom po 10. oni nevidí, jak to tak. A to, že to vidí, že to ale Taky jsem si vzpomněl na jeden hezký citát, někdo řekl, vždycky jsem si přál mít sklep plný vína, ale nakonec jsem dal přednost rodině. Josef Frico. Jsem slyšel výborný for a ten mě rozsekal teda úplně. Dva kámoši se, hele, co to letí? A dva kámoši se potkají a jeden říká, Čeče, já mám takový podezření, že mi šuká starou nějaký lesák, nebo myslivec, tyjo. Říká, jak to přišel? No já minule přišel z hospody od Hrnu Peřinu a tam jehličí a patrona, ty vole, broková, ty vole, to vypadá na nějakého hajnýho, ty. A ten druhý říká, já mám podezření, že mě starou šuká nějaký železničář, vole. Jak to? A já přišel z hospody, vole, od Hrnu Peřinu a tam železničář. Podezření. Taky jsem slyšel, proč třeba anglický lord, když ztroskotá na ostrově, proč si na tom ostrově postaví 3 domy. Tak v jednom domě bydlí, druhý dům je klub, oblíbený klub, který denně navštěvuje, a třetí dům je klub, kam zásadně nechodí. A pak jsem slyšel taky výborný favor golfový, já teda golfist moc nemusím, oni jsou takový poštípaný většinou trochu, ale golfista v Americe známý nějaký zavolá na policajty a říká, prosím vás, přijeďte a je ruply nervy, já jsem umlátil manželku, ty vole, je mrtvá, já jsem ji zavraždil, přijeďte, přijede policie, teď koukají. Před ní ženská úplně dotříská, krev pozdě všude, hlava půlka jí chybí, bude rozbitá. Frajer tam sedí v křesle a oni říkají, tak opravdu jste ji takhle zrychtoval vy, jo? No. A čím jste ji takhle zřídil, pro boha? On říká, ospičkou železem. Ty vole. Kolik jste jí dala ran, prosím vás? On říká 8, ale napište mi 6. Nic, já koukám, já kontroluji všechny. Bára je vztahovačná, se jdu podívat, kolik toho mají v sobě, a když jdu okolo, tak čákol. No ale když jsme u těch rekordů, tak jak přijede televize za slepičkou, která snesla 6-kilový vejce. A říkají, slepičko, to je nevídaný. 6 kilo vejčko, to je úžasný. Co nám k tomu řeknete? A slepička, no tak jsem pyšná, no to víte, první slepice na světě, 6-kilový vejce. Samozřejmě z toho mám radost. No nějaký plány do budoucna, no tak 7-kilový, kdyby vyšlo, no je to hezký. Tak jdou za kohoutem a kohout tam sedí a čumí takové dodálky. A kohoutem, a co vy? Jo, tak je to super, je to rekord, samozřejmě se zviditelníme tady, to je prima, no. No a plány do budoucna, počítám, že budu rozbít držku v Pštrosovi,
Jo, ano, Bára povoluje pásek. Jak já ti to říkám. Gatě. To je možná nějaký taktika, jo? Chlapi, radši nekoukejte doleva, protože tam sedí Bára. Rozepla si kalhoty. Jestli to není nějaká taktika. No, uvidí, že už jí to moc nejde, tak vytáhne čerta, vám zaskočí a budete diskvalifikovat. A ženská přijde k lékaři a doktor jí prohlíží a říká, tak je to v pořádku, seskočte si, akorát teda v posteli vy musíte být hrozný dřevo teda. A ona, proč myslíte, pane doktore? No já myslel, že máte filtky a on je to kůrovec, ty. Tak. Škoda, že se pak nedají zužitkovat ty pecky, že se to nedá třeba zavařit, když je tolik. Další si přidává 30. No, letos je to dost srovnaný teda. No jo, tak je krize, že jo, Bůh ví, jak dlouho nežrali, že jo. 20 minut máme za sebou. Jsou tady numery jako 120 a tak. Za 20 minut, no, krize. Taky ty dva bankéři a on říká, no já už z té krize, já už jsem úplně vyřízený. Já jsem včera protek na burze asi 2 miliardy, to jsem nechrápal už týden, ty vole, vyřízený. A ten druhý, no tak já taky protek nějaký prachy a spím jak mimino, vole. Jak to? Celou noc prozbu, včera jsem se posral. Já ty ženský, jak jedna říká, já teda musím říct, že ten můj mě hrozně překvapil teďko, jo, protože já byla týden v Lázních, vrátím se domů a on udělal postel s nebesama, ale celou z kanadský Borovice. Nádherný, normálně. A ta druhá říká, no mě ten můj taky překvapil, teda musím říct, protože já byla týden v nemocnici a přijedu domů a ten můj obložil celou přecí, ale z finského sprku, fakt krásný. A ta třetí, no, mě můj taky teda překvapil strašně, jo, protože já přijela v neděli od maminky a v posteli kurva v Český Lípy, ty. Kde to nemá kameru? To by se nedalo dotáčet. Nemá. Naši ho mají taky, ale já nechci brát. To musíš držet co nejde. Já vám taky prozradím, že během pojídání knedlíku, protože to trvá hoďku, nás bude čekat taky vyhlášení vítěze, který pořádala společnost Jelínek. A je to 10. Jelínkův Vizovický košt. To znamená, že tady všude, že okolo jsou lidi, kteří si doma pálejí kdeco. A vždycky říká, já to mám lepší vole než Jelínek a to. A Jelínek si teda řekl, dobře, tak jestli máte lepší slivovici, tak uděláme soutěž, přineste, bude se to hodnotit a tak dále. No, nakonec se sešlo 1209 vzorků. 1209 vzorků, jo? Což v těchto krajinách jsou tak 4 baráky, že jo? Ostatní to tají. Každopádně už známe vítěze, komu se nejlíp povedlo spálit ovocem. A já bych poprosil, pokud je mezi námi, aby přišel na pódium pan František Doležal, Židlochovice. Cenu mu předá Zdeněk Chromý, místo